Tak jsme ready, mistře? Ready. OK, tak může. 30 pravá, 5. Tak. 30 pravá, 5, do levý 3 plus. Thank you.
dva dlouhé. Tohle je dva dlouhé. 30 prsta, levá 4. Levá 4, dopraví 2 kope. A 100, levá 1, dopraví 2 dlouhé. A bude levá 4. Levá 4. Za tohle, levá 4. A za ní 3. A 30 prsta, levá 5. A 100. Levá 1 kope. 50. Levá 3. A prsta pravá 6 kope. Prsta pravá 6 kope. Po levé 1. A po levu. Po levu 100. Pravá 3. Po levu dlouhá a do levé 3 a 50 levá 4 kope. Levá 4 kope. Do pravé 1 a 50 pravá 3 po levu do levé 3 dlouhé a bude 50 prsta, prsta pravá 6. Odboč. A horizont půl. Pak tam bude to konca. 50, pravá 2, ne, dlouhá. A 100, levá 2, ne. 50, za ní pravá 2. Za ní 50, pravá 2, dlouhá. A 100, pravá 2, přes horizont. A 50, pravá 3. A 50, prsta levá 10, odboč. Ono samý. Pravý dva, horizont.